Landoš 2, Landko a Miloslav Svoda na první pohled 72. Za to dostali informaci o startu další soutěže 17 hodin a 30 minut. Ale chlopak, já nejstrajím. Víš co? Já už se nechci. Započítáme vám 100 taxů za změnu. Pokud souhlasíte, znáš nové dvojku. A jak jsem to povedl? To je dobrý. Ve chvíli, jak se 39.63, potom šlubu vlášku Vojtova Dlouka, bylo šlátná příhoda.